Ak sa už v kresle tajného hostia v relácii Inkognito vystriedalo naozaj, ale že naozaj veľa legend, dnes to bude platiť dvojnásobne. Okrem toho, že je skvelým hercom, prepožičiava svoj nezameniteľný hlas Belmondovi. Do našej televízie zavítal Jirka Krampol. Toto je tajný host. Dnes sa v štúdiu Inkognita potešia všetci milovníci dobrých filmov a divadelného umenia. Jednoducho všetci tí, ktorí majú radi legendárneho umelca Jiřího Krampola. Ten v posledných rokoch žije v strachu o svoju manželku Hanku, ktorá bojuje o život na protialkoholickom liečení. Čo teda robí tento aj po 80-ke aktívny herec? Tak chodím do prírody. Teďka, co sem mám zranenú nohu, tak to moc nenachodím teda. No, chodím s kamarádama, hlavně jako nechci mít nic, žádnou negaci. Nic jako nikde, kde je něco, jako nějaký problémy nebo něco, tak to jako absolutně nesnáším. V čase, keď jsme spolu nakrúcali rozhovor, mi Jiří hovoril o smelých plánoch a vzácnom kolegovi, s ktorým si chcel zahrať vo filme. Teď jsme měli točit film s Karlem Gottem, Plavčík, jenže bohužel Karel Gott je jako nemocnej, tak se hledá na nějaký náhradní řešení. Tento sen sa mu žiaľ nesplní, no Jirka Krampol napriek svojmu vysokému veku nezaháľa a stále hrá. Spoustu zájezdů, hraju v divadle v Semaforu, tak 4x, 5x měsíčně, no to stačí. Já bych na ní nechtěl třeba Petr Nárožný, který my jsme stejně starý, ten hraje denně a říkám, jak tě to může bavit prostě, jako mě by to denně, každý den, bejt jako v divadle, to by mě nebavilo. Ne, že by mě nebavilo divadlo, ale myslím, jako bejt každý den, tak to ne. Erika Barkolová, televízia Joj.